Devatenáctý ročník krajských dožínek letos proběhne v sobotu 3. září ve Friedlandu. Já pokud mohu mluvit za sebe, za dobroty z ráje, tak pro nás je to úžasná šance prezentovat naše produkty, ukázat široké veřejnosti to, co dokážeme, co jsme vytvořili. Každý rok to obohatíme o nějaký nový výrobek a opravdu je to pro nás velká reklama a velká šance dostat zase dál ty naše výrobky. Na programu Krajských dožínek jsou pravidelně vystoupení jak folklorních souborů, tak i hvězd hudebního showbiznisu. My jsme samozřejmě rádi, že, že se můžeme účastnit dožínek. Ty dožínky považuji za velice dobrou tradici, když v současné době e, není to taková, taková událost, jaká bývala dřív, protože dřív to bylo v podstatě pro všechny lidi velice velice důležité vlastně ukončení žní. V podstatě na dožínkách bylo vidět, jestli bude dobrý rok nebo špatný. E, dneska většina lidí e, s, jak si nesklízí obilí, ale myslím si, že bychom si měli uvědomit, že. E, to jídlo, které jíme, které nakupujeme, nevzniká někde v nějaké továrně, že opravdu se musí někde vypěstovat a že to není tak úplně samo sebou. A my se tam budeme účastnit jak toho počátečního průvodu, díku vzdání, pak vlastně poneseme věnce, které, které odevzdáme těm hlavním zastupitelům, a pak pár hodin poté budeme mít i vystoupení, kde budeme ukazovat naše písně, tance. Součástí krajských dožínek je také vyhlášení výsledků a předání ocenění vítězným výrobcům v soutěži Výrobek roku Libereckého kraje. Soutěž Výrobek roku Libereckého kraje máme velmi rádi, protože třeba loni jsme vyhráli, byli jsme absolutní vítězové s našimi povidly a potom opravdu ten, ten prodej a ten zájem byl veliký. Letos jsme se přihlásili zase do této soutěže, tak uvidíme, jak to dopadne, ale každopádně ji máme moc rádi.